první příchozí naděje. Připravená, nedočkavá. A stojí. Tato, tati. Pomalu, pomalu. No, fouká to zrovna šikovně. Dali jsme to za to a sem, ale stejně to nepomůže asi, no. Mami!
Kosko! Točí se to jak svině, ale ono, jako on fouká furt od sebe do východu a tady se to točí fotka. No, ty budeš šunk až sem, tak jsem zvědavý, jak to dobrý, jako dopadlo. Zajímavý to pro... Teoreticky by to mělo jít tam na hájek, no všichni. Já jsem ji viděl, ona byla jeden čas u nás i na Šestce, to už je tak... Odlo? Já to už skončilo. No, no. Ahoj. Čau. Libore, co ty jsi tam dělal z druhé strany? Pověz nám to. Druhý požár, jo. Ty brdějo. A už to, jede. Děkujeme, to je hry. Ale nějaká část, kterou nám byli, kterou vozili kamion, tak už je nějaká levěřka na chemickou. Dobré, pěkně. Čeká na tu, která konečně rozkvědla cíkla. Já nevím, až to líbí. Tak to hlavně dokumentuje, prosím. Mám to pověsit na věc. Já to dělám na chaváče. S tou čepicí tam úplně k tomu patříš. Musíte toho, když tady zapalilo ohně, jako mě to udělá, který to bylo. A já tam ty kuky neznám, co? Dal si tam to, jaký pneumatický, a teď si to je tam. Tam propálený, teď si to otečí. Je dobrý, maximálně skoří ty dráty, ty tam zvolené, to je pojde. U nás jsou. Hoří pravá ruka. Kdyby se ty a můj kolik.